Počkej lidi, už jsem to načítá. Klikáme na ano. Abych potřeboval, aby se mi držel mu. A jak? Jak to mám udělat? Jak? Tak jo lidi, takže doufám, že na to taky dobře teď na to nevidíte. Teď byste na to měli vidět. Měli byste to hodně vidět. Nebo asi myslím. Okay, lidi, počkáte na mě chvíli. Lidi, ach jo. Dobré, slyš? Dobré, hotové. Tak jo, tak můžu mít. Čau sousedé. Jak se máš, brácho, dobrý? No moc nečuju. Já to chci voupnout. Děkuju. Můžu ti nastoupit na ruku? Kámo, ale výsledem nemá být double. Já chci plná double jump. Tak jo lidi, takže tam asi sem. Nebo ne, lidi, budu rád, kdybyste tady zahodili like a odběr, protože já bych potřeboval strašně už koupit to prase. Flexi Piggy. Jo, a pokud si myslíte, že jsem ze Slovenska, tak mi nepište ty Slováci, jo? Protože jinak vás nahlásím. Takový to, když vyhrožuje malý dítě. Ale mě už je 16. Kámo, tak to je fakt postižen. Bere míč. A hodí. Ne. Ale jsme úplně leví, takže ne. Teď by se nám to tady mělo openout. Myslím. Lidi, promiň, že není vidět kamera lidi. Jako můj obličej, ale já můžu natáčet svůj obličej, ale u her ne, protože ještě nemám takovou tu kompletnou kameru. Tak natáčím na mobil. Dobře. Pojď, hoď to tam. Pojď a pojď. Ne, ach jo. Takže to teď nebude spolupracovat lidi. OK, brácho. Takže ten soused mě začíná štvát. A pojď. Kámo, ne. Já jako blbec. Konečně to dopadlo. Bum. Kámo, tak to je horší než John Mariana. To je horší než Fiziho content. Kámo, už nezdychej, sousedé.
tamhle to, tady tu šmejskou čínskou věc. No víte co, lidi, já jim na to kašlu. Goat Simulator. Fortnite. Nebo to byste si mohli zahrát. V popise videu máte odkaz na můj nový merch. Vy jste mi na to skočili. Sword of Forest. Si jdem zahrát? To je taková originál. Blbost. Kámo, ale doufám, že vám nebude vadit to zabíjení. Doufám, že si nebudete bát. Continue dáme. Jdem pokračovat třeba. Jo, tady. Stáhl jsem mi Goat Simulator. Že bychom šli potom hrát do Goat Simulator. To je na vás. Jestli jo, tak vás. Ne, jestli vám nevadí, že bude tolik jako her najednou, tak nevadí, mě to nevadí. Počkejte lidi, já se jdu jenom pro nabíječku na iPhone. Ahoj, zdraví tě Gapavol. Gapavol z mých letech totálně nejvíc lidí. Zapojíme ze zahrádky. Lidi, pardon. Do háje. Kámo, chtěl jsem říct, ale nechci, aby mi dal YouTube. Takhle mi bylo říct, že? Chtěli byste to takhle. Máte to mít. Kámo, tak já tady toho dělám pro vás milion. A já po vás chci blbej 10 000 lajků na jedno video, prosím. Nebo 5. To není zase tak nic hroznýho, ne? Slime. Budou nám to tady držet.